všechno. Tady hasiči. Takže pane zvukaři, můžete to... Jdeme na to! Hudba? Fuj vole, ty jsi kámoš, vole, jsi bez lajka první, no prdě. Fuj, moje čudáku. Rozbalte to, chlapi! Je tam stolek! Stůj! To je koneček. Počkej, se bábe, znám, že to se tě bojím! Jdem, no jedem! Rozjeď to, baby! Ne, nefukuj mi do toho. Nevím, jestli to děláš, tady já tady je to hlavní text. Čum ty kruhy. Tohle to vypadá, že byl zvolený. Yeah!
Přátelé, nás teď čeká už v podstatě půlnoční překvapení, takže vydržte zhruba, já nevím, jestli ještě Desperados...